Na tátu koukej, dej sír. Dej sír. Dej sír. No, dej sír. Ale mají ho všechny šelmy kočkovité. To já teda ale už nechci být šelma kočkovitá, ne. Je, a jak se mít ptát babi? Taky každý den. Dáme nějakou pomínku. Já mám svůj, ale nedám. No počkej, Kačenko, nebo to nebudeš hezká. Lukáši. Budeš princezna. No, budeš princezna. Tak jsem teď pustí mašla utrhně. Co? Utrhně pustí mašla. Co ti tohle? Tak díváka se tady mít. No jistě. A tím nebo jiným způsobem se prostě zbavují virů a bakterií, které přinášejí nejrůznější nemoci. Mají přece žádné zvířátko nejsou temocné. No, já taky ne, babi. Tak, ty jsi lavenda. No to tě chválí. To je správné, protože milo, voda, čistotu nám dodá. No a než si umíš pašky, tak my se zatím podíváme.